Uhlíková daň donutí lidi se rozhodnout, zda vyšší cena za nákup nebo palivo stojí za větší objem skleníkových plynů v atmosféře. Tato svobodná volba a další výhody dělají z uhlíkové daně nejlepší nástroj pro boj s klimatickou změnou. Shodují se téměř všichni ekonomové. I když jsou trhy nejlepší způsob, jak organizovat zdroje a práci, tak prostě čas od času selžou. V případě klimatické změny je to selhání způsobeno tím, že ti, co ty skleníkové plyny vyprodukují, nemusí nutně zažít negativní dopady. Toto vedlejší poškozování se nazývá negativní externalita. Pokud společnost dlouhodobě neřeší tyto vedlejší problémy, tak může dojít k ekologickým či jiným typům katastrof. Například v 90. letech severoatlantská treska byla téměř decimovaná příliš velkým rybolovem. Daně, které se nasazují na tyto negativní externality, se nazývají Pigouovy daně. Jednoduše řečeno, výše téhle daně by měla pokrýt dopad těchto skleníkových plynů. A tohle funguje jako jakýsi informační bod, který dá tomu konzumentovi možnost se rozhodnout, jestli tahle konzumace za to stojí. Stanovit výši téhle daně je složité jednoduše proto, že klimatická změna je komplikovaný problém. A proto se pravděpodobně stane, že výše téhle daně bude nízká, než by ve skutečnosti měla být. Americký Brookings Institute navrhuje $20 za tunu oxidu uhličitého. Je zde otázka, zda bychom neměli dělat víc. Výhoda danění negativních externalit je ta, že samotná daň je řešení. Tato daň vytvoří pobídku pro změnu, ať už je to vytváření nových technologií nebo využívání těch současných. Takže více firem bude chtít, aby jejich zaměstnanci třeba pracovali znovu. Co se týče využívání těchto peněz, již zmíněný Brookings Institute navrhuje 2 věci. Za prvé, využijeme část těchto peněz na výzkum nových technologií, jako třeba zachycování uhlíku. Za druhé, velká část těchto peněz bude jakási uhlíková dividenda, která poputuje všem občanům dané země. Tyhle peníze pomůžou lidem, kteří musí konzumovat například benzín a nemohou si dovolit vyšší útratu. Dalo by se argumentovat, že firmy se budou snažit uniknout před touto daní. Tohle je bohužel pravda. V současné době náš nejlepší nástroj, jak proti tomuto bojovat, je jakési uhlíkové clo. Jak již název napovídá, tak je to prostě normální kompenzace. Na závěr bych chtěl zmínit studii, která tvrdí, že 100 firm produkuje 71% skleníkových plynů. Tato studie je velmi klamná, jelikož započítává všechnu konzumaci firmě, která vyprodukovala tyto fosilní paliva. To například znamená, že když si vy natankujete na benzínce, tak se tahle konzumace a tohle spalování započítává původní firmě. Takže kdybychom zrušili těch 100 firem, tak si vlastně už nikdo nenatankuje, protože nikde není benzín. Díky za pozornosť, napiš, co tě naštvalo a zmáčkni to červené tlačítko.